seš v Ostravě. Akci vévodkyně je na návštěvě v Olomouci. Sobota 3. června, 3 hodiny odpoledne. Hlavní nádraží v Ostravě znovu po 111 letech napjatě očekává Františka Josefa I. Pozdravení Ostravané, je mi potěšením vám opět zavítat po takové době a už se nemůžu dočkat, až uvidím, co vše se s nástupem 20. století ve vašem městě změnilo. A bude mi velikou ctí, když mě na mé návštěvě po vašem městě budete doprovázet. František Josef I. vládl 68 let a ve skutečnosti navštívil Ostravu dvakrát. Poprvé jenom velmi krátce v roce 1880 a podruhé v roce 1906, když právě zahajoval moravské zemské střelby, moravské zemské hry na zdejší střelnici. Tehdy 75-letý císař nemohl samozřejmě tušit, že se do Černého města i se svým doprovodem podívá ještě po třetí v roce 2017 a že tu stráví červnové odpoledne ve společnosti svých tří osudových žen, Milenky Kateřiny Šratové, matky arcivévodkyně Žofie a především své manželky Alžběty. Tahle třetí návštěva už ale byla v režii Národního divadla Moravskoslezského, které tak poutalo pozornost Ostravanů ke své nové inscenaci. No je to akcia, ktorú sme pripravili pre našich divákov a Ostravákov vôbec, pretože sa blíži premiéra o cisárovne Sisi a o jej útekoch z cisárskeho dvora. No a som prekvapený, že je krásne počasie a napriek tomu je tu veľa ľudí, že neodišli všetci na záhradky, na chalupy a že im to neuniklo a myslím si, že bude to krásny zážitok. Z čeho jste zatím vy už měl v tuhle chvíli největší zážitek? No tak byla to cesta tramvají určitě, ale úžasný zážitok bylo i přijatě právě katedrále za nami, co bylo velmi impozantné a konečně jsem si mohl trošku prehliadnout i bližšie po té rekonstrukci. Do katedrály ale Františka Josefa ještě nedoprovázela jeho zákonitá choť, ale důvěrná přítelkyně, slavná herečka vídeňského Burgtheatru Kateřina Šratová. Nože mě povede císař k oltáři, o tom jsem si ani nesnil. Pár spolu s ostatními posluchači vyslechl krátkou promluvu i o historii chrámu a pak znovu z chladu kostela vyšel do slunečného dne. Vstříc jásajícím Ostravanům. Přijměte prosím pozvání ke stolu. Dvakrát vídeňskou kávu a jednou štrůdl pro madam Šratovou. Madam? A pak před Alžbětinou kaplí se diváci dočkali i hlavní aktérky celého odpoledne, císařovny Sisi. Ostrava, to je nádherné město a dobře se mi tady líbí, že Vídeň je tak strašně daleko. Vaše výsosti, já se obávám, že Vídeň je blíž, než si myslíme. Není tamhleto císař? A Franc? Ano, je vaše výsosti! Já jsem úplně zapomněla, že se sem chystá. Franci! To je teda setkání. Průvod zamířil k nové radnici a když se k němu připojil kočár s císařovou matkou Žofií a na Sokolské ulici pak i jednotka klubu vojenské historie, byla iluze časů rakousko-uherského mocnářství téměř dokonalá. Je vybudován podle projektu vídeňských architektů Ludvíka Feigla. A zde, vaše veličenstvo, pohleďte vpravo, zcela nový,
moderní poštovní úřad. Měl jsem galámečku. Kdo se přidá? Už nemám nic. Dala mě huběnek na 100 000. Populární Sisi měla v Ostravě svou Alžbětinu, dnes Českobratrskou ulici. Jaká ale byla tahle zdánlivě romantická bytost doopravdy? To se dovědí diváci v nové inscenaci v divadle Jiřího Mirona. No, je to pohled současného slovenského dramatika Viliama Klimáčka, velmi vlastně známého slovenského dramatika a prozaika. No a tento zameral vlastně na osud Sisi. Vieme asi všetci aj diváci, že Sisi bola výnimočná osobnosť, ale aj plná možno rozporov vnútorných, takže vlastně celý ten príbeh líčí jej skutočne veľké obdobie od narodenia prvých detí až po jej vlastně finále a po smrť a líčí ju ako ženu emancipovanú, ženu, ktorá túži po slobode, žena, ktorá vlastne je aj matkou, ale určitým spôsobom túži po nejakej slobode a hlavne zápasí s tým protokolom toho císarského dvora, ktorý ju nejakým spôsobom zväzuje. U nové radnice poněkud upjatého císaře jeho nekonformní manželka přiměla, aby se projel na velocipédu. Moc se mu sice nechtělo, ale nakonec předvedl parádní jízdu před zraky Ostravanů i mnoha Ostravanek. Neváhala jsem a šla jsem se podívat. Z čeho jste zatím měla největší zážitek? Se všeho, dá se říct. Byla jsem i v kostele se podívat, byla jsem, když ochutnávali štrůdly, jo, a teď tady to vojsko, no to je nádhera, nádhera. Dědeček byl pokladníkem Českého domu ve Vídni za císaře pána, tak tady musím být. Pak už František Josef I. s celým doprovodem, vojenskou jednotkou a početnou skupinou diváků vyrazili do cíle cesty, do prostoru bývalé střelnice v Komenského Sadech, kde zazněly poslední salvy a klub velocipedistů objel závěrečné kolo na počest historické návštěvy. Ostravané mě přijali velice krásně, velice milé a já jsem z tohoto setkání a z celé návštěvy velice nadšený. Je tady nádherně, Ostravané jsou velmi milí lidé, cítím se velmi dobře. Nevadí vám trochu, že císař přijel v doprovodu své přítelkyně? Ale vždyť já jsem je seznámila, nevadí. On se věnuje také mně. Ale to byla opravdu náhoda samozřejmě. Krásná náhoda. A jen pár minut poté Sisi manželovi utekla, přesněji řečeno, ujela. Ale co vám mám říct, no, on život s císařovnou nebyl úplně lehký a vlastně nejenom s císařovnou. On celý rakouský dvůr měl strašně přísnou etiku a pravidla, takže všichni rádi cestovali a odjížděli z vídeňského dvora, stejně jako císařovna Sisi. No, neříkám, že zrovna do Ostravy, protože ani já, ani císařovna Sisi, ani arcivévodkyně Žofie a vlastně ani Kateřina Šrat nikdy na návštěvě v Ostravě doopravdy nebyli. Ale jestli vy chcete zjistit, jak se nám na Vídeňském dvoře žilo a jak se nám z něj utíkalo, tak se přijďte podívat od 8. června do divadla Jiřího Mirona, kde se na vás bude těšit nejen císařovna Sisi.